Great, great. Well, first of all, Dalibor, it really is a pleasure to be on with you today. So number one, first of all, it's a pleasure to be on with you. Jako první věc chci říct, že je to po mně veliká čest být na tomhle webináři s vámi právě dneska. And number with great team that you have that's not just in Europe, but throughout Africa as well. A samozřejmě jsem rád, že tady můžu přivítat i celý tým, který je nejenom v Evropě, ale i v dalších zemích jako Afrika. So Joseph, I know you're on there in the Czech Republic and you've got some of your people on your team as well as Violet and Paxina that are in Africa. So welcome to the call. It really is a pleasure to be on with you. Takže Josef Gašper, Paxina a Violet, vím, že jste na tomhletom webináři. Chci vás taky přivítat na dnešní webinář. As you will see, as I share with you, so much of our success and your success cannot be done alone. Jak už jistě víte a co už jsem mnohokrát říkal, váš úspěch a náš úspěch není možné, aby jsme toho dosáhli samostatně. You know, Dalibor and yourselves, you've had tremendous support through Thomas and Garth and Joe Garcia. Jak víte, Dalibor má velkou podporu přes Tomáše, Joea a Garta. And as you go forward, it'll be the same thing, that building your team, you will be the leader in building your organization, so much success will be because of you, but you will also need the support of your team, and your people will need the support of your team. A jak se postupně budete posouvat v tomhletom biznisu, tak vy budete tou podporou pro váš tým a váš tým, vaši lidé budou potřebovat zase vaši podporu. We've said for years and years in this industry, you're in business for yourself, but you're not by yourself. Už po spoustu let říkáme, že v tomhletom biznise jste sami pro sebe, ale nejste v něm sami. And this is one of the great things that I saw initially when I got involved with this industry and with NHT Global is that I could build an empire, a business that would be my business, but I'd have the tremendous support of so many people around me. A to je to, co já jsem viděl na začátku, že doslova můžu vytvořit impérium se spoustou lidí a že v tom biznisu, že je to můj vlastní biznis, ale nejsem v něm sám, že mám podporu od spousty lidí okolo mě. So one of the greatest things that you could do for your people when they're getting brand new people is that you impart to them the belief that they will have support from NHT as well as their team. Takže ta asi nejdůležitější věc pro vaše nové lidi, kteří se připojí do vašeho týmu, je, aby věděli, že budou mít podporu od NHT a hlavně od vašeho týmu. So you know that first step in terms of vision comes down to belief for them taking action is really based on them believing that they can do this. Takže ten první krok, kdy člověk má jakousi vizi, je to, aby lidé uvěřili v to, že mají podporu, že okolo nich jsou lidé, kteří jim jsou schopni a ochotní v tom pomoct. So imparting that vision for brand new people when they get started, believe self that they can do this. You've accomplished that very, very first step towards success in the business. Takže to je ten první krok, který potřebujete s vašimi novými lidmi udělat, aby uvěřili tomu té vaší vizi, že nejsou na to sami, že to dokážou, že ten biznis můžou udělat. That's why in the very beginning, when you're surrounding yourself with other people for that brand new person can get to see the success stories of other people and that other people are there to support them.
Takže na začátku ukazujete samozřejmě těm vašim novým lidem úspěch dalších lidí, aby uviděli to, čeho je možné v tomhletom biznisu dosáhnout. Because years ago, when I got started off in this industry, years and years ago, I was not dealing from a position of strength when I got started. Protože já sám, když jsem začínal hodně let nazpátek, tak jsem nebyl v pozici, kdybych měl nějakou sílu, kdybych už měl za sebou nějaké výsledky. You know, when I got started off in this industry, I wasn't healthy. I'd been in the hospital for a couple of months just prior to getting started off in this industry. Těsně předtím, než jsem v tomhletom biznisu začal, tak jsem akorát byl několik měsíců v nemocnici. I didn't have a lot of money. As a matter of fact, I was bankrupt and broke. I was going through a bankruptcy at the time. Ani jsem v té době neměl moc peněz. Ve skutečnosti jsem byl v bankrotu. Měl jsem velký finanční problémy. I had no experience. Yeah, I had no experience in this industry. A nikdy jsem neměl žádnou zkušenost v tom biznisu. So I felt I did not have a lot of credibility with the people that I was going to speak to about the business. Takže jsem měl pocit, že nemám žádnou kredibilitu vůči těm lidem, se kterými jsem chtěl o tom biznisu si povídat. But what happened was that the people I was surrounded with and I saw them having success, it made me really believe and understand that if they could succeed, I could succeed. Ale měl jsem okolo sebe lidi, kteří už dosáhli určitýho úspěchu. Takže já jsem ukazoval to, že pokud oni můžou mít úspěch, já dokážu uspět taky. So that initial step, that very first initial step of vision, was the vision that I could do this. I could have success out there in the field doing this business. Takže ten první základní krok je ta vize, že já dokážu dosáhnout úspěchu. Já to dokážu stejně tak, jako to dokázali jiní. And I started to find out that there were so many other people in the industry and in the opportunity and in the business that were having success. So it really again helped me with the belief, but it was the vision for me to see this, that it was happening not just locally, but around the world. Other people were succeeding what I was doing. If they could do it, I could do it. A já jsem samozřejmě viděl lidi okolo sebe i v jiných společnostech v celém tomhletom odvětví síťového marketingu, že jsou lidé, kteří dosáhují velkých úspěchů. Nejenom lokálně, ale po celém světě. A já jsem prostě uvěřil tomu, že můžu dosáhnout stejného úspěchu. But the vision was not just about me succeeding. The vision was about other people succeeding that I could introduce this opportunity to. Ale moje vize nebyla postavená jenom na tom, že já sám můžu uspět, ale taky na tom, že lidi, kterým ten biznis ukážu, můžou uspět se mnou. So the great thing that you'll see here, you know, initially with NHT Global, even more so today, is the vision of NHT and where it's going tomorrow. Takže ta vize z NHT, a mnohem víc to platí dnes, než kdykoliv předtím, je to, kde se právě v tuhle chvíli nacházíme a hlavně, kam se budeme posouvat zítra. Now, it was much more 13 years ago to talk about the vision of NHT because we had no history. Bylo mnohem těžší mluvit 12 let nazpátek o vizi, protože jsme neměli za sebou nic, neměli jsme žádnou historii. What we did have was a vision of what we could do. Ale co jsme měli, byla naše vize, čeho můžeme dosáhnout. We had a vision 10 years ago that we could take this business virtually around the world. A naše vize byla v tom, že můžeme tenhle ten biznis dostat doslova do celého světa. We had a vision that we were able to introduce not just one product, but literally countless products that would change and impact the lives of people around the world. A měli jsme taky vizi, že můžeme představit nejenom jeden produkt, ale nespočet produktů, který doslova můžou změnit lidem život.
But you know, 13 years ago when we got started, we didn't have any success stories financially or business-wise. We didn't have any millionaires back then, but we believed over time that over the coming years, we would create millionaires around the world here with NHT. That was our vision 13 years ago. Ta naše vize 13 let nazpátek byla, že můžeme dosáhnout úspěchu, neměli jsme ale za sebou nic, ale věřili jsme tomu, že toho můžeme dosáhnout. But to not only provide that in terms of a great opportunity to have, provide great products, but provide the support and the system for people in markets, multiple countries, from multiple cultures virtually around the world. A nebylo to jenom o tom nabídnout příležitost obchodní nebo produkty, ale nabídnout lidem taky systém, který jim pomůže s tímhletím biznesem vydělávat peníze a v různých kulturách doslova po celém světě. Now remember, this was our vision 13 years ago, before anything happened. Takže tohle byla naše vize 13 let zpátky, předtím, než se cokoliv stalo. Most people did not join us in the very beginning because they didn't see our vision. Většina lidí se k nám nepřipojila na tom úplném začátku, protože oni neviděli tu naši vizi. But a few people did. Ale pár lidí se připojilo. Some of those people today are very, very, very wealthy. A některý z těch lidí jsou dnes velice, velice, velice bohatí. The other thing too with that is that, you know, in the very, very beginning, we had a lot of people who thought they saw the vision, joined, but then they quit, they gave up. Co se taky na začátku ale stalo, bylo, že některý lidi si mysleli, že vidí tu naši vizi, připojili se, ale pak prostě skončili. Because the first problem that came along, or the second issue, or the little challenges that came along, they couldn't handle it, they thought it was going to fold, they gave up, they quit. A protože se objevil první problém, první nějaká nepříjemnost, a oni to prostě neunesli a skončili. But today, so many of the people that are looking at NHT said, you know, I should have joined 13 years ago. Ale dnes si spousta těch lidí říká, když vidí ty naše úspěchy, já jsem se tehdy měl připojit. Or they're saying, I joined, but I quit, I should not have given up. A nebo říkají, já jsem se tehdy připojil, ale neměl jsem skončit. I've always said, all excuses, all distractions, they're all equal. Já vždycky říkám, že všechny výmluvy, všechny věci, které vás jakoby vyrušují v tom dělat biznis, jsou úplně stejný. So going forward here, it actually is much better for the brand new person today because we have 13 years of track record, history, and delivering on all of the promises of our vision, our hope, the belief that we would get all of these products, get all of these countries, create all of these millionaires. We've now done that. Takže když se posunu kousek dál, tak pro novýho člověka, který se teďko dívá na tuhle příležitost, tak je to mnohem jednodušší mu tu naši příležitost představit, protože my už jsme na těch mnoha trzích, my už máme tolik úspěšných produktů, my už jsme vytvořili tolik milionářů, teď už máme tu historii za sebou. So for the people that don't believe in our vision today, all we have to look at is 13 years ago our vision act then and what we've accomplished. Over $1 billion in business, all of these products and all of these millionaires and all of these countries. Takže lidi, kteří nevěří naší vizi dnes, tak by si měli podívat na to, co bylo před 13 lety, jaká naše vize byla tehdy, a podívat se na to, čeho jsme dosáhli. Všechny ty země, kde jsme otevřeli náš biznis, všechny ty milionáře, který jsme vytvořili, a ty produkty, které máme. And this is just now the beginning of Africa. A tohle je teprve začátek třeba v Africe.
We have a huge, huge vision for Africa. A máme naprosto obrovskou vizi, co se týče kontinentu, jako je Afrika. We have a huge vision for the Czech Republic and all of Central Europe. A máme samozřejmě velkou vizi, co se týče České republiky a celé centrální Evropy. We have a huge vision for all of these markets that we're still going to go into. A máme samozřejmě i velkou vizi, co se týče všech nových trhů, na který ještě přijdeme. And also a very huge vision for the markets that we're currently in. A samozřejmě velkou vizi i co se týče trhů, na kterých v současné době už jsme aktivní. Because we now send people virtually around the world to all parts of the globe as far as this incentive dream trips for themselves and their families. Protože v současné chvíli posíláme lidi po celém světě na zajímavé výlety jako ohodnocení jejich práce společně se jejich rodinami. We introduced a car program, a luxury car program in the Far East and in Eastern Russia and Eastern Europe, where now our distributors can be driving in the car of their dreams, like a Bentley, a Rolls-Royce, a Porsche, a Mercedes, a car of their dreams. Uvedli jsme nový program, autoprogram, kde na dalekém východě a v Rusku lidé můžou si vybrat z aut, jako jsou Bentley, Mercedes, luxusní automobily. We also have with all of that a vision for all of that, for all of those markets now, for all of our distributors, that they can provide an education, because NHT is now providing this in Asia and in Europe, but we'll start to and eventually provide this throughout the rest of the world, providing education for all of our distributors' children and grandchildren, where they can send them to private schools and universities, the finest in the world, an education program. Jako další věc teďko začínáme s výukovým programem nebo s programem pro vzdělávání. Rodiny můžou jejich děti posílat na kvalitní školy různě po světě. So our vision is not only dream homes, but dream cars, dream education for our families, for our children and for our grandchildren. Takže naše vize není jenom mít dům svých snů, ale mít taky auto svých snů a vzdělání pro naše děti a pro naše děti. So the vision for NA Global over the next 13 years will be so much more incredible what we're about to do, what we're going to do than what we've done over the previous 13 years. Takže chci říct, že na ta naše vize, co se týče dalších 13 let, je mnohem, mnohem větší než to, co jsme zatím za těch posledních 13 let dosáhli. You know, we delivered on all of our dreams, all of our promises and all of that vision over the previous 13 years. Our plans to do exactly the same, but they're going to be much more over the next 13 years. My jsme splnili všechno to, co jsme slíbili za těch posledních 13 let. A chceme dosáhnout mnohem víc v těch následujících 13 letech. And I think I know for, you know, a lot of you that are in some of the markets where we're not yet established, places like Africa, still even in the Czech Republic where we're brand new and we're still looking for leadership, we're still looking for infrastructure, we're still looking to establish the business. We are pioneering those markets. A vím, že spousta z vás je z trhů, kde pořád začínáme, kde v podstatě jsme ještě v pionýrské fázi. Je to trhy, jako jsou Afrika, jako je Česká republika, střed Evropy, kde ještě hledáme ty správné lídry, hledáme infrastrukturu. To je začátek našeho působení na těchto trzích. But I think one of the most important things to understand with all of this, with pioneering, is that there are going to be challenges. There is going to be a level of paying the price in pioneering a market. Důležitá věc, aby člověk pochopil, co znamená být prvním, být tím pionýrem na určitém trhu, je, že musíte chápat, že budou určitě problémy, že budou určité výzvy, které je potřeba překonat.
The price in pioneering a market is very high. A musím říct, že ta cena, kterou člověk musí zaplatit za to, že se stává pionýrem na novém trhu, ta cena je hodně vysoká. There's a lot of challenges. There's a lot of issues. There's a lot of problems. There's going to be a lot in front of you as you pioneer a market. Je tady hodně problémů, je tady hodně záležitostí, které je nutné vyřešit. So the price is high, but the reward is very, very high. Takže ta cena, kterou je nutné zaplatit, je vysoká. Nicméně ta odměna je mnohem větší. As I shared with you, the reward is very, very high. I want to share some facts with you. Jak říkám, ta odměna je velice, velice vysoká, tak já vám chci říct několik faktů. Is that for all of our millionaires that we have with NHD Global, and we now have 44 millionaires. 44. Platí to pro všechny milionáře, který už máme v NHT Global, a máme už jich 44. Every one of them did it in less than 5 years. Každý z nich toho dosáhl za méně než 5 let. Most of them have come from the emerging markets. Markets like the Far East and Eastern Europe, where the economies are not strong. Většina z nich přišla z nově vznikajících trhů, z východu, kde ta ekonomika není moc silná. The economies aren't strong, but the desire is very, very, very strong. Možná není silná ekonomika, ale jejich touha je velice silná. The will to want is very, very, very strong. To slovo proč je velmi, velmi silný. So for most of these people that are becoming millionaires, most of them are coming from these emerging markets, again, as I said, where the economies are not very strong. Musím to říct ještě jednou. Většina těchto těch lidí pochází právě z trhů a ze zemí, kde jejich ekonomika není moc silná. And incredibly, a lot of these people have never had any experience in network marketing. A je to neuvěřitelný a většina z těch lidí nemá žádný předchozí zkušenosti se síťovým marketingem. Over half of them are women. A víc než polovina z nich jsou ženy. So it really doesn't matter where you're coming from, the culture you come from, the country that you come from, the background that you come from, the gender that you come from. It doesn't matter where you come from. Takže opravdu nezáleží na tom, z jaký země jste, jaký máte zkušenosti, jakého jste pohlaví. Na tom prostě nezáleží. So your success is all going to be predicated on where you want to go and how bad you want it and the price you want to pay. Váš úspěch bude záležet na tom, kam se chcete dostat a jen na tom, jestli jste ochotní zaplatit tu cenu, kterou musíte zaplatit za váš úspěch. Because NHT has already proven and delivered on all of their promises for the people that are willing to pay the price in pioneering a market that have the vision for that market for themselves and their team. Protože NHT Global už prokázalo, splnilo všechny svoje sliby, které dalo těm lidem, kteří měli svoji vizi a chtěli být pionýry, chtěli být těmi prvními na těch nově vznikajících trzích. So I've always said that is that in pioneering a market in the very, very beginning. Well, first of all, I will guarantee three things. I will guarantee three things when you're pioneering a market. Musím říct, že když začínáte na novém trhu, tak vám můžu garantovat tři věci. So, I guarantee three things. Number one, in the very, very beginning, you will have lots of challenges, lots of promises, lots of obstacles, lots of issues, lots and lots and lots of challenges in the very, very beginning. I guarantee that. Na úplném začátku budete mít spoustu problémů, spoustu výzev, který bude nutný překonat. Budou prostě objevovat se nový a nový věci, které bude potřebovat řešit.
To vám můžu garantovat. But I also guarantee number two is that all of these problems, all of these challenges, all of these issues, they will go away. Ale taky vám můžu garantovat číslo dvě, že všechny ty problémy, všechny ty výzvy prostě zmizí. I guarantee you number three. A garantuju vám taky číslo tři. Is that if you're with us in just a few years, in just a few years, it could be 3 years, it could be 5 years, it could be 7 years. It all depends on yourself and how that market unfolds. But if you're still with us in a few years, you'll be rich. A garantuju vám třetí věc, že pokud s námi budete několik let, může to být 3, 5 nebo 7 let, to záleží na vás. Pokud s námi budete několik let, tak za těch několik let budete bohatí. And why I can guarantee it is that we have done this every single time in every single country in every single market over the last 13 years virtually around the world in every country we've gone into. A proč to můžu říct? Protože jsme to dokázali v každé zemi, na každém trhu, kde jsme za posledních 13 let začínali. So I guarantee all of these things. But I also say that with all of this stuff, when you take a look at it in terms of the price, is that you want to look at why versus every other company, every other opportunity out there. Why NHT? Takže přitom, když jsem vám garantoval tyhle ty věci, tak pořád se určitě ptáte, proč vlastně si vybrat NHT mezi těmi všemi nabídkami, které se v téhle době ukazují. It's one of the questions that I get on a regular basis. Why you? Why Dan? Why NHT? Je to otázka, kterou dostávám pravidelně. Proč ty? Proč Dan? Proč NHT? Well, first of all, I just usually come back, why not? No, za prvý já vždycky řeknu, proč ne? There's more reasons why you should than why you shouldn't. Je pořád mnohem víc důvodů, proč ano, než proč ne. If you take a look at the history of our industry around the world, most companies do not survive their first year. Když se podíváte na historii naší tohodle z toho odvětví, tohodle biznesu, tak většina společností nepřežije první rok. Very, very, very few get to their fifth year anniversary. Velice, velice, velice malá část z nich se dostane k pátým narozeninám. And only a fraction of the companies that are out there get to their 10th year anniversary. A už jenom malý zlomek těchto společností se dostane k 10. roku svého života. But if you take a look at NHT, we're now in our 13th year. A když se podíváte na NHT, my jsme právě ve 13. roku. And if you look at all companies around the world today that have been in history, been in business for 13 years and beyond, all of those companies have been around for years and years and years and years, which really is saying is that NHT, our opportunity, our vision, our future, our products, our business will be around forever. A když to podíváte na ostatní společnosti, které byly na trhu přes 10 let, tak poznáte nebo uvidíte, že tyto společnosti už jsou na trhu několik desetiletí, takže naše produkty, naše příležitost tady bude prostě pořád. So you know, for most people when they're looking at a business, they're looking at an opportunity, they're looking for something long term. I think for the most part, people just don't want to join something that potentially could be gone in a few days or a few weeks or a few months or may last just a year or two. They want something that will take care of them for the rest of their lives. Většina lidí vždycky hledá nějakou příležitost, která tady bude po mnoho desetiletích. Málo lidí hledá jenom něco, kde můžou vydělat peníze během krátké doby a nebo něco, co bude fungovat jenom 1-2 roky. Většina z nás hledá něco, co tady bude na celý život. They want to be able to count on the company
company, be able to depend on that company for themselves, their family, and everyone they introduce the business to. Lidi prostě chtějí, aby se na tu společnost mohli spolehnout a aby mohli počítat s touhle společností pro sebe a pro svoji rodinu a aby mohli spoléhat se na to, že ta společnost tady bude i pro všechny ty ostatní lidi, který přivedou do toho biznesu. But also take when you take a look at the products, they want to be able to have products that deliver on their promises and products that will do what they say they're going to do. A samozřejmě nemůžeme zapomenout na produkty. Lidi chtějí, aby ta společnost měla produkty, které splní to, co slibujou, které budou fungovat. Gang, you, as you know, we started off with one product, but we now have countless products that we deliver to different markets, different countries around the world. Jak všichni asi víte, začínali jsme s jedním jediným produktem, ale teď už máme několik produktů, který splňují svoje očekávání, který fungují. We've got products that are impacting people's lives, changing people's lives and in some cases saving people's lives. Máme produkty, které mají vliv na lidské životy, které lidské životy mění a v některých případech je i zachraňují. So, when you look at that, plus also having two products that have Nobel prize-winning research behind it, there's no other company that can say what we can say about what we have. A samozřejmě máme taky dva produkty, které mají za sebou výzkumy s Nobelovou cenou. Není jiná společnost, která by tohle mohla říct. So products that we deliver around the world that do exactly what they say they're going to do, but also a compensation plan that has created millionaires around the world. Well over 40 of them around the world to date. Takže nejenom produkty, ale taky kompenzační plán, který tvoří milionáře doslova po celém světě. Už víc než 40 lidí se stalo milionáři díky našemu kompenzačnímu plánu. So our compensation plan is proven to work. We don't speculate, we don't just forecast, we deliver on results, millionaires in less than 5 years every single time. Every one of them did it in less than 5 years. Náš marketingový plán prostě funguje, už je prověřený a nejsou to žádné spekulace, žádné domněnky. My prostě splníme to, co říkáme. Už máme přes 40 milionářů. But also a team that has got over 100 years of experience in our industry. When you add up Dan Catto, Joe Garcia, Garth Wright, Thomas Kanapik, Dalibor Strop, you add up all of their years in this industry, it's over 100 years of experience of support team support for you and your people. A to nejdůležitější je, že máme tým, který má společně víc než 100 letou zkušenost v tomhle tom oboru. Dan Catto, Joe Garcia, Garth Wright, Tomáš Knapek, Dalibor Strop, to jsou lidi, kteří vám pomůžou v tomhle tom biznise. But also a system that will provide you success, provide you support, provide you direction and guidance and assistance in every country and every market as you go into them, whether you're pioneering or they're established markets. Ale samozřejmě taky systém, který bez ohledu na to, na jakém trhu chcete začít, vám umožní, abyste začínali v tom, na kterýmkoliv trhu na světě. A system that delivers. Systém, který prostě splní svoje to, co slibuje. And I think the greatest thing when you take a look at YNHT, look at the results. A myslím, že nejdůležitější nebo nejzajímavější na tom, když se ptáte proč NHT, tak se prostě podívejte na výsledky. We have already proven ourselves. Už jsme prověřená společnost. The company is publicly traded, so everything we share with you, everything that brand new people are looking at in terms of our business, they know it's all transparent.
They can find out everything about NHT, their success, as well as the challenges, as well as the problems, as well as the journey that they've been on, but most importantly, the success that they have for people long-term with NHT. Jsme veřejně obchodovaná společnost na americké burze, takže všichni ti lidé, kteří se k nám chtějí připojit, si můžou všechno ověřit. Všechno je naprosto transparentní, můžou si prověřit celou naši historii, všechny naše úspěchy, ale i neúspěchy, které v minulosti byly. Ale to nejdůležitější je náš úspěch, to, že jsme se z těchto dopoučili a dostali se jsme z nich. So Joseph, you've got a great, great future in the Czech Republic. Takže Josefe, pokud mě teď posloucháš, ty máš skvělou budoucnost v České republice. Violet and Paxina, you've got a great, great, great future in Africa. Violet, Paxina, máš obrovskou budoucnost na africkém kontinentu. But Joseph, Violet, Paxina, you've got, and you and your teams, I've got a great, great, great future for you, your families and your teams all around the world. Ale Josefe, Paxino, Violet, chci říct, že vy máte skvělou příležitost pro vás, pro vaše rodiny na celém světě. And Dalibor Strop, Thomas, Garth, Joe Garcia and Dan Cato are here to help you and support you and your families and your teams as you go forward in your quest to fulfilling your dreams. A Dalibor Štrop, Tomáš Knapek, Joe Garcia, Garth Wright, Dan Cato, my jsme tady proto, abychom vám pomohli se na tuto cestu vydat. So bravo Violet, bravo Paxina, bravo Joseph, bravo to you and your teams. And thank you for all of the hard work that you put in your respective markets. We have a great future and I look forward to seeing you all in the future. Thank you Dalibor. Takže bravo Violet, Paxina a Josefe, hodně, hodně štěstí vašim týmům. Děkuju vám za tu skvělou práci, kterou děláte. Díky, Dalibore. Dan, thank you very much. It was amazing.